Jo. Jo, já si to jenom tam. Já jedu hned za tebou. Jak se tady jezdí? Tady? Ok. Hezky. Jsem jel vedle. Rovně, rovně. Co je, ty jsi to šlo dobře? Já to budu takhle teď na pořád. Já se musím naučit. Já jsem se škrtnul, ale tady to se musím taky naučit. No já jsem měl ale tou vyšší variantou. Ok. Ok, toto. Celkově čistotka zatím. Já vím. Až zajedem do toho tmavého lesa. Temnýho taky. Tady za chvíli bude. Tady levo. Já se na něj taky chci podívat. První jako. Hezky. Vole, těsně, ale dobrý. To je dobře, jsi to dal. Já taky. Nevidím na cestu. Kudyž to je? Asi.
Wow. Já mám těžký přelo, tak to nemůžu vyjet. Jinak já jedu blíž. Já jsem měl těžký přelo, tak jsem ti nestačil do toho kopce. Jo. Takhle, to je hovno.